Ahoj a dobrý den, moje jméno je Honza Mašek a dneska jsme tady proto, abychom uvedli další snídaní Brain & Breakfast, listopadovou Brain & Breakfast. Možná někteří z vás poznávají, sedíme v knihovně Václava Havla a já mám obrovskou radost, že tady se mnou sedí pan Michal Žantovský. Obligátní otázka na začátek, o čem ta listopadová snídaně bude? Tak v knihovně Václava Havla může být těžko o něčem jiném než o Václavu Havlovi, o svobodě, o tom, co jí ohrožuje a možná i o souvislostech s tou krizí, kterou všichni právě prožíváme. Moc děkuju. Já se na tu snídani ohromně těším, takže pokud se chcete přijít podívat na tu snídani 26.11. tady do knihovny Václava Havla, tak se registrujte. Samozřejmě se registrujte i na místa, kam vysíláme přímý přenos po celé České a Slovenské republice. A mějte se krásně, já vám moc děkuju a těším se. Naschledanou. Naschledanou. Díky.